No to je jako no, další. Tak to se dá se zlepšilo. No, že my jsme ještě mezi tím odešli. Tak je, vím, no. Jsme založili to rádio, rozjelo se to, já jsem tam zase dělal program, pak jsem i vysílal, Roman dělal muziku, pak jsme vysílali zase spolu, pak jsme se na to vykašlali a zase jsme to. A najednou se opět ozval velký Michel a říká, chlapci, já bych vás hrozně chtěl na rozhovory na Frekvenci 1, no. Kde jsme se potkali taky. Ano. My jsme a to tam, bylo velmi úspěšný ten váš pořad. To byl nejposlouchanější pořad v České republice. A jsem si přemýšlel, proč? No, já taky. Já taky, ale nicméně udělali jsme přes 2000 rozhovorů, tenkrát jsme dostali dort a tak dále, bylo to bezvadný. Přidáno ne, ale dort jsme dostali, ano. To Michel byl na dorty dobrý. Jo, dorty mu šly dobře. Takže ne, já, Michel jako prostě je pro mě jako legend. Jo, to rádia, chápu, to ano. Bez debat. No a v podstatě jsme tam byli taky, neměli jsme teda úplně dobrý odchod, to jako bylo takový jako zamlžený. No to se to tam malinko zakymácelo. Tam se to zakymácelo, tam jsme jako došli do konfliktu, odešli jsme, no a zase jsme dělali ten pokontra a tak dále a pak vlastně, teda aspoň já jsem jako říkal, hele, nejlepším přestat, bylo to fajn, bylo toho dost a prostě domluvili jsme se, že to rozdělíme a takže... V tomhle krátkém období, tam jde o 3 hodiny spánku, je to krátký. Vlastně, močit se ti nechce. Zaplať pánbu, jsem na tom dobře, vydržím, jako no. Jasně, někdy je to... Já potom... se budím v tu dobu, kdy ty jdeš na ranní show, tak já mám taky ranní show. Jo. A vždycky si říkám, já se snad nechám vykastrovat, tohle není. Jako takhle, dřív jsem vydržel víc. No, já jsem byl pověstný tím, že když jsme třeba byli v restauraci nebo s klukama na pivu, tak všichni, jo, ano, teď po jednou, dvakrát, každý na mě kouká, říká, co je, tyjo? Říkám, nic, mě se nechce. Nechce, já jsem jako velbou. Ale to já mám taky tak. No a prostě seděl jsem, teď tam všichni střídají, že jo. Ale já tam pak odejdu a vrátím se za 2 dny, ale. Jo, přesně. A nejhorší je to u pumpy, když potom jako přijede autobus, přijede karosa, jo, na mě to přijde, já to okoupím, no a v tu chvíli já nechvátám. Aha. A tam na ty dvířky, tam děláš, říkám, no nic, no tak prostě no. Teď je ta moje chvilka pro sebe. No. Jako, tak teď to no, prosím... Já byl jako malej na vyšetření, jako no. Kvůli vojně, a zjistili, že já jsem vlastně chodící boiler. Jo, jo. Já mám ohromnej močovej, vlastně nemám jiný orgány skoro než močovej měchý. A ten se plní několik dní a pak několik dní se zase vyprázdňuje. Podle mě je to tristní, když opravdu třeba jsou ty toalety, kde se nezavřeš. No to a ty tam stepujou ty nedočkavci. No. Jakože už by a už si chtějí koupit ty miňonky tam. Jako já prostě. Vím, ne, to vůbec. A já tam prostě jako říkám, chlap, páno, pardon. A já mám ještě takovou, že když za mnou někdo stojí, tak to vůbec nejde. To taky ne. To vůbec nejde. A to a zřejmě tyhle dlouhodržáci mají společně. Jakože psychickou pohodu na to potřebuji. Víme, že tam chceme těch 15 minut přesně pro sebe. Tak, no. Přesně, hudbu a tak dále, hudbu. Prostě, aby to měl atmosféru. No, ale počkej, tak ty si dáš na 3-4 první ano, budík. Ano. Takhle, večer máš 3 budíky na to, abys šel spát. Abych jakože si posunul ten večer. Tak. Pak máš první budík na to, že nemusíš vstávat. Přesně tak. Přesně tak. Čili to jsou 4 budíky ano. Na hovno zatím. V podstatě. A... Naprosto. Naprosto. Jo. A pak je 4-4, to je ten smrtelný. To je tam vím, že... A tam já zapínám takhle nohou lampu, mám takovou jako nohou. Teď jako, jo, otevírám na terasu, aby jako vzduch měl trošku. A teď se trasuju. A já ještě třeba dělám to, že třeba když tam zůstávám večer, tak jsem línej už třeba to uklidit po sobě. Ano. Takže první přijde jakoby uklidová část, že tam vemu ty skleničky, vemu to tohle, aby jako rodina neřekla, že táta je bordelář. Tak to, což je moje další úchylka, jako velmi taková nepříjemná, ale to je na jiný téma úplně. Takže já jsem to prostě, já to jako poklidím. Jako úklid, jo? No, to je jako nemoc, já jsem nemocný. Tak ne, to já jsem zdravý. To má jako název svůj a mají to slavný. Já vím, no. Já jsem zdravý jako ryba v tom. No. Ne, počkej, to má... To je velmi... To má Beckham třeba, ale to je ten... To je možný, to ať má, no. To se jmenuje OCD. To ti řeknu potom, ale takhle, no a já to poklidím a teď jdu do té sprchy. Ano. Takže to zapnu jako nejdřív tu teplou, tak se tam profacku, už se začínám probouzet a pak přijde zásada a to je ledová na hlavu, ledová celá, pravá, levá ruka, noha, to jde, otočím se, to je jak balet, tak se projedu, kartáč, aby se mi prokrvila hlava, teď mám, pak vylezu, OK, už jsem probuzený, mám takovou vodičku, která hrozně pálí na hlavě, to je masakr.
tak se tím pokropím. Co to je, co to je? Prosím tě, je to britská kvalitní vlasová voda. Vlasová voda. Ale jako ostrej mentol. Ostrej mentol. A smyslem je jako prokrvení? No to ti hoří hlava. Jo. To ti hoří. To hledáš hasičák, to ti hoří. Jo? Takže já se to teď koncepruji. A teď jako jsem připravený. Voda, citron, nějaký lék a tak dále. Teď začínám nacházet ty věci, které tam prostě mám připravené. A tohle mi trvá, Honzo, hodinu a čtvrt. Ano. Hodinu. Takže já kolem čtvrt a půl šest... Tam je důležitý čas toho sprchování. To je dlouhý. No to je dlouhý, protože tam potřebuju se jako opravdu jako dostat, jako no, že bych se topil, tak jako se vlastně... No ne, dostat. Tak tím se to protahuje trošku. To je ono. No a teď pozor, a teď je důležitá rozdíl. Léto, zima. Když je léto, tak tam je dobrý moment, protože já jezdím na Vespě do rádia, takže helma... Já mám taky Vespu. Nekecej. No. Ty máš taky Vespu? Já mám taky Vespu. No počkej. No. No to je výborný. To jsem... Ale já ji mám v garáži. Ty to vidíš, ale tady jsem na Vespě. Já vím, že ty jsi Vespa maniak. No, já jsem blázen, no, já mám... Ale já mám Vespu, já ji dostal jako darem. Fakt, jo. No tak to se projedem nikdy. No. Třeba ráno, půl šest. No ráno ne, to ne, dobrý. No, tak po osmým budíku nejdřív. Jo, jo. A to je dobrý, ale to je dobrý v tom, že když vyjedu z garáže, tak on ten vítr, i když máš brejle, helmu, všechno, já ještě sbírám helmy, to je moje další úchylka. No ty tam máš víc. Já toho mám víc. A teď já kterou si vezmu? Jo, a teď mám třeba 12, jo. A teď říkám, počkej, co mám na sobě? Tak to ne, to by se k tomu nehodilo, takže zdržím se ještě touhle krávovinou. A ty máš představu, že jedeš na té Vespě? A že mě vidí lidi. A že lidi jdou, a říkají, no. Ten byl ale pěkně oblečený. No přesně. Člověče, já ho viděl. Viděl jsi tu helmu, co mě? Hele, já ho viděl a on i takhle brzo ráno. Nebyl to pokor? No přesně. Jo, a teď jen čumím na ty helmy, to ne, a k tomu zase ty brejle, no blázinec. Tím mi uteče dalších 10 minut a už je to kách. Takže jedu, ale to mě jako ovývá, to je dobrý, chuchle, jedu dál, už znám pumpaři od Zlatý Podkovy nalevo, tam jako vím, jedu a jsem na Smíchově. A seš jsme na Smíchově, rádio, tam se dám, dobrý, OK, a je fajn. Horší je to v zimě, protože to jedu autem. Uh-huh. Takže já začínám tím, že stahnu okýnka i v zimě, v obě, úplně vyhulím AC/DC. Ty máš nějaký poruchy, člověče? No mám. Ty stáhneš okýnka. I v největší zimě, i když leje. A proč to děláš? Abych se probudil. Jo, takhle, ty jako se sebou. No nemám tu Vespu, že? Já v tu chvíli potřebuju auto. Jo, ty si vytváříš motorkovej efekt přesně, v autě. Přesně, jako kdybych měl přesně, tak? A? Mám šálu, aby mi víš, hlas musí být ano, v pořádku. Ano, to jo. Čili stáhneš okýnka. Leje mi umělecká šála. Vyholíš AC/DC. Přesně tak. Šála připravená do kola, aby to bylo tragická. Přesně tak. Výjíždím, no. Jedu, stahuji okýnka za druhou zatáčkou, protože zase jako už jsem probuzený, abych nezmrzl. Stačilo a jedu autem. A jsem tam kolem 6. před 6. někdy 5 po 6. a pouštím si konkurenci hodinu, abych věděl, co se děje. Co se děje. Přesně, Leoše si pustím, abych věděl, že prostě to jsou takový ty nejbližší, který sleduju. Ano. Takže občas i voláme, píšeme, jako hele, to je dobrý, to bylo, co tam děláte, co tam kravíte, kde je paťák a tak. Jsou dobrý. Všichni vzhůru, vlastně jsou lidi, no, pekaři a tyhle ty no, lidi v rádi. A nikdo to neposlouchá v tu chvíli. Ranní jako show a pekaři. No. Přesně tak. Ale ono důležité je taky to, tak ty samozřejmě jako zkušený a rutinér, tak je to zcela na tobě, ne? Protože oni mají někdy roupit dneska, že ne, já jsem, to byl vlastně jakoby moment, když mě oslovili, když věděli, že už s Romanem nejsme, že už jsme se rozpadli, tak mě vlastně oslovili, to tak jako bylo víceméně náhodně ruku v ruce, že to přišlo, tak já jsem říkal, OK, děkuju, jsem rád, ale já jako bych to chtěl dělat takhle, chci mít vliv na to si vybrat lidi k sobě, jediný, co jsem říkal, já nechci zasahovat do jiných věcí, protože to jsem si užil až jinde a není to můj šále kávy, dívat se, kdo vkoliv přijde a tak dále, takový ten policej. No a takže vlastně já jsem si jako nastavil nějaký parametry, dohodli jsme se a musím říct velmi korektně, že doteďka prostě s nějakýma menšíma jako drobnostma, které ale v médiích jako jsou normální, ano. Takže vlastně na čem jsme se dohodli funguje, já jsem na to velmi rád, protože ta svoboda v těch médiích už není úplně taková, teď nemyslím svobodu nějakou politickou, ale jako taková ta, že si vlastně můžeš ten program dělat a říkat si, co chceš. Co chceš, no a tak to máš? To mám, zaplať pambu. A rádiu se docela daří s tebou, ne? Já myslím, že... Takhle, ono se to zlepšilo, ne? Já si myslím, že jo, že jsme na dobré cestě, že se teď ještě budeme nějakým způsobem rozšiřovat dál po republice, nebo vypadá to, že by to mohlo být. Jste metropolitní. My jsme metropolitní rádio. Mm-hmm.
No a teď do toho jsem musel vniknout do těch různých, což teda není můj šálek, do těch sociálních sítí, takže jsem všechno zrušil a teď mám, díky mý dceři, tak asi rok a půl mám teda Instagram. To je jediný, co mám. A jsem velký influencer, opravdu hodně velký, já tam kolikrát dám i třeba jeden příspěvek za 10 dní. Jo. Já tě chápu, no to... Jo, víš, jako, já vždycky říkám, já totiž nejsem ty, který by tam dával fotky rodiny a tak dále. Počkej, to kdyby si chtěl být ten dnešní, jaksi moderní influencer, tak to, co máš ráno na tu hodinu a čtvrt, to by bylo 2 a čtvrt, pak každou tu činnost bys musel vyfotit, já to znám. Udělat krátký video ze sprchy. Jo. Pak udělat, co se změnilo z okna, pohled na sněžilo a takový. Jo. A co piju, no, ale ten čaj se hezky máč. No, já to zpomalím. No. A ten sáček to... Takže ne, to bys šel v 11 baráků. Přesně. Takže já jsem teda dceři slíbil, že tam jednou týdně něco vrazím, což jsou většinou hosti, to je takový neškodný. Ano. A když mám nějaký geniální nápad, jak to oživit, tak na to většinou potom zapomenu večer, co jsem jako chtěl. Minule jsem třeba ve Vršovicích objevil second hand sex shop. Jsem nikde neviděl po světě. Já jsem šel jsem do kina. A tam bylo napsáno, otevíráme second hand sex shop. Jsem neviděl ani nikde. No to já taky nevím, ale nevěděl, že to existuje. Ani v Holandsku, nikde prostě. Tak jsem si to vyfotil a říkám, to bude dobrý, tím potěším fandy. No. Svejch mraky fandů potěším. A zapomněl jsem to, že jo. A teď jsem jel a říkám, second hand sex shop. A podíval tak, ses tam dovnitř? Oni to teprve budou otvírat. Bylo tam zboží. A kde to je? Ve Vršovicích. Ne, to mě strašně zajímá. No, vlastně, když jak je kino pilotů, tak ta ulice, já jsem šel do kina. To já najdu, neboj se. No, tak to po levé straně, tak moc jich tam není. To si myslím, ale jako přemýšlím, co může být v nabídce, že to second hand. To je první, co mě napadlo. Říkám, výborný nápad, podnikatelsky chytrý, ale co tam budou prodávat? Cílovka ohromná. Tam můžou být i lidi. No jasně. Vejdeš, tam bude Blanka nějaká. Ne, tak Praha 10 byla vždycky ostřejší. Jo, to máš pravdu. No, jo, takže... jak to řekl těm Vršovicím. Jo, to, tam je to takový jako stínat lakvý temnější. Jako. No, tam už není kde přistát jen tak. Ale je to pěkný, je to sympatický, ale tohle to second section. To musím se na to mrknout. Ale to je přesně to, co já potom zapomínám. Že toho stavím, jo, včera tady byl ten, no tak to tam dám, jako tak dobrý. A pak říkám, já to nějak jako okysličím, no a to většinou zapomenu. No a tak ty si můžeš říct toho, kdo dělá ten sex shop do rádia, když tak jako ostal. No ne, pozor, tohle já, jako, to jsou věci, které já mám všechno v plánu. No to se ti nedivím. Já teď prodlužuji smlouvu a tak to budu mít jaký bonus. Jako. Bych byl rád, kdybychom měli dřív než ty. Jo. To se domluvíme o tom samozřejmě. Tak to víš, že jo. Rád jsem tě viděl. Když tak se stav za rok v tom sex shopu. Slyšela jste to? No, to je second hand sex shop? Ne, to vůbec nevím. No to já ti to přepošlu, já si fakt nevím. Prosím ale... tě, no. Tak to teda ano. No. Čijte, Andrea, mohla byste si ale posunout trošku, bo já nevidím na... Ano, samozřejmě. Bo to bych se nerad připravil. A můžu se napít, můžu se napít. No tak počkejte, to asi jeho, já vám... Já jsem na tom hodně pracoval, víš. Děkuju. On má tu mentolovou pomádu. Jo. To... ale... ne, ale... second hand sex shop, to mě teda zaujalo. Je, to jsou témata pryč, jdeme k opeře a jdeme k umění, ne? No ježišmarja. No, samozřejmě to. Ale second hand sex shop tam vede. Aha. Tam se velmi pohodlně dostaneme. Jo. No, ale ne, tak mě zaujalo, že to vůbec může být, že? To je to zajímavý, ne? To jsem vůbec absolutně netušila. Máte, že ne? Máte recht. Ale na druhou stranu, jo, prosím, to je vaše. Děkuju. Já myslím, že mi to chcete vzít už. Člověk chce méně. To je Petr Eben zase, to je Petr Eben. Ano, to je tam je písně Nejtajnější, krásný písňový cyklus. A musím říct, že prostě... To jsou krásné věci. To Ostrčila neznám. Ostrčil. Ostrčil, ano. To neznám. Na cesty lásky Ostrčil, ale tak může to být dobrý. To je zase balada Osiřelo dítě. Jo, tam je. Tak jako ve večeru věnovaným cestám lásky si pustit Osiřelo dítě. Ne, to patří to k tomu všeobecnému hudebnímu vzdělání. No ale já se nevzdělávám při cestách lásky. Prosím? Já při cestách lásky se nevzdělávám. Ne? Naopak šířím vědomosti. Aha, no, to vám rozumím. Ne, tak
že jo, Cesta lásky, no tak přece to není vzdělávací večírek. Jmenuje se to Cestami lásky a to je první úvodní píseň právě od toho Petra Ebena. A my jsme byli s panem Ebenem, s Petrem Ebenem, jsme byli opravdu přátelé. Chodil, už vlastně, když jsem studovala na vysoké škole, tak chodil na všechny ty recitály, ty semináře si to poslouchat. A paní Ebenová tenkrát, protože taky dostala jedno toto CDčko a vlastně ten obal, to byl pro mě největší vlastně... takový nejenom krásný pocit, ale taková odměna, že se jí velice, velice tento obal líbil, speciálně paní Ebenové. Protože pochopila, že oni skutečně manžela Ebenovi... Je to retušovaný? No, doktor, možná trošku, ale... Malinko se, někde. To je rok 2011. To je 2011. To je 2011. Tak to je ještě pravda. Jo, tak no. Mám taky hezký fotky z té doby. Tak... To byl dobrý rok. To byl dobrý rok, no. Teď už si mě pletou s nábytkem na fotkách, ale... Ne tak dobrý, ne tak to je krásný. No. Ale je to tak, že se musíte zapřít. No jistě. A neříkejte, že když to také máte nacvičený, často zpíváte ohromný party, solistka, že jo, s ohromnou kariérou, že se doma občas nezapřete jen tak, jako, ono to nikdy ne... co to nádobí, nebo něco. Neříkejte, tak pudově už, ne? Ne, to moc nikdy ne, jo, jako nefunguje. Doma takhle, jo. No. A vy říkáte, že jste taková upřímná o sobě, že jo? Já myslím, že jste. Jste upřímná? Myslím si, že jsem upřímná. Já nevím, to říkáte, že? Ale myslím si, že to je taková dobrá cesta, protože... Je? Ne, to já myslím, být upřímný, že jste. To vychází mi to daleko líp, jo, ta upřímnost a prochází mi to, takže jako jsem upřímná, ano. No a proto já se ptám, že si myslím, že doma se občas taky jako umíte... zapřít. Tak když je to v zájmu, v dobrém... To je ona, vy určitě se dobrý, přece dobře. Jo. Jo, já. No, ty jsi ještě slabší teda. Ne, já řeším doménu mezinárodní věci. Ne, on kejvá i na úsměv, už tedy na tom takhle. Jo. Vy se na něj podíváte a on kejvá hned. No. To já zase tak daleko ještě nejsem. Ne, ale tak... Tak já vám řeknu pravdu, jo? No, to bych chtěl. Ty jsem upřímná, jo? No, tu bych stál. Tak já vám to řeknu. Proto jsem se na to ptala. Já mám doma tři fotbalisty. To znamená, přijdu domů z té zkoušky nebo ze školy, ještě taky jsem na konzervatoři, tam taky vyučuji, přijdu a teď tam hraje ten fotbal. Někdy dost nahlas, televize, kluci doma taky hrají fotbal. Takže já bych ani neřekla, já se tak jako opřu sice někdy, ale ty fotbalisti, já si myslím, oni jsou na mě tři, Honzo. To jsou představte dva synové a manžel? Takže, no to jsou dva synové a manžel, přesně tak. A manžel si až takhle troufne, jo? Cože? Manžel si až takhle. No je to vášnivý fotbalista. Jo, no tak to má být, chlap. Je to vášnivý fotbalista Sparťan. Jo. No. Ale chlap má být, jaksi fanoušek. Chlap má být a taky já to beru. Jo, bere to. Hrdej. Velmi, velmi pozitivně, trošku mi to trvalo díl, než jsem tomu přišla na chuť. To ano, říkám to na rovinu, trvalo to. Byla to taková cesta někdy trošku tak jako klikatá, protože to víte, pořád vám, buď vám něco hraje v práci něco, pak vám zase hraje doma fotbal, nebo dokonce oni skandují taky doma, že jo? Ne, a to k tomu oni vykřikují, patří. Oni to milují, takže já jsem už taky Sparťanka. Jo? No jasně. To budou mít Sparťani radost. Oni mají. Ale pořád jste solistka Národního divadla? Jsem pořád solistka Národního divadla a ještě k těm cestám lásky prostě ne, to ještě musíme doříct. Dobře, tak to doděláme. Tu myšlenku musíme doříct, protože oni měli tak krásný vztah a manželství a byli to noblesní, slušní, velice, velice sofistikovaní, kulturní lidé. Mluvíte o mně? že vlastně potom i to mě inspirovalo takové krásné manželství k tomu, že jsem pojmenovala to CDčko podle první písně Petra Ebena Cestami lásky. A protože nás také láska slíká do naha, to určitě víte, tak proto jsem zvolila takový obal.
Co na to říkáte? Ne, přijdeš, že jste malinko panovačná taková. Ne, vůbec, vůbec to nejsem teda. Ne? Vy mě znáte tak trošku. Ne, já vím, no, tak už jste ne, tady byla, vůbec. Ale to jste byla taková krotčí, teď už jo. Přijde, že přece jenom jste se tak jaksi spevnila v tom. Spevnila, no to. Pozici jaksi. To je dob, tak to víte, no, ty rodina, už divy, mám ty dva, pěvkyně. Už mám ty, ano. No. Ne, mám rodinu, tak máte samozřejmě dvě děti, že člověk jo? Je takový pevnější, to je správný. No, máte dvě. I doma jste taková pevná, ne? No, tak někdy. Většina těchto žen, co se tak zasmějou. Jo, jo, ví, tak ví. Tak vědí. Já jsem se také příjemně vyděsil, takže... Ty tam bude pevná ruka, já jsem to tam, pevná. Že jo, že jo. My to jako cítíme, muži na to mají takový instinkt. Tak? No, tak musím, no, že byste jako byla bezradná doma. Jako solista, tak solista. No, a operní pěvky. Operní solista. Vy přece, když chcete ten tón, tak se musíte jako zarazit do země, se říká, že jo, ty nohy. Já přemýšlím teďka o vás, jak byste doma pevnej. Já? Mm-hmm. Já o sobě doma skoro nevím. Je to pravda, že se máte zapřít těma nohama? Já se nohama vždycky zapřu. Na to čet, ale... že ten pěvec musí se jako... Ale ten tón by měl být pevný, ale zároveň taky lehkej. Ještě je tam druhý CDčko, to je... To je krásný, no, to je moje nej. Filharmonie, ano, Leoš Svárovský dirigent, Hradecká filharmonie, tam jo, jsou... Vy má, promiňte, ale vy jste si dala jméno manžela Doména. Dala, teď Andrea už zase už dávám jenom Kalivodova, protože on to nikdo neumí vyslovit. A já to chci právě se naučit. No. Tugel. Tegl, Tegl. Ne, ne, je Tugel. My jsme s Jirkou Ornestem vždycky byli psi na přehlasovaný Ü. Uh-huh. Goethe. V Bavorsku si myslím, že Tugel. No ale Tugl. Andrea Tugel. Tegel nebo Tegl? Tegl. Tegl. No ono je to pro Čecha trošku zlouhavý. Protože říkáte, Andrea, teď si richtová růbu na to Tugel a tohle. A pak pokračuje. Ne, to je hezký jméno. Ale hezký je krásný. Když... A je jich málo. No to takže já jsem se vdala, že jo, to byl takový ten slavnostní pocit, poprvé jako vdaná žena. No, tak se mi to líbilo, tak jako jsem si říkala, je. No to je krásný, no, ale je? On je pěkný i to. Tak kdybyste tu přihlášku dala pryč, by to byl togel, že jo. Mm-hmm. To už není ono, takový togel, to už, kozel. Takový to, maďarský to, trošku, že jo. Ale Andrea Tügel. No, je to ušlechtilý. Ono to je takový rakousko-uhersko trošku, že člověk neví, jestli to je Německo, nebo možná i Uhry. Mm-hmm. A teď ve spojení s tou vaší Carmen, to k tomu docela pasuje. Jenom je problém, když to člověk chce říct rychle, že si tam musí představit tu pusu. Andrea Tügel Kalivodová. Ono to zdrží. A my na to jsme moc zvyklí. Zdrží, přesně, přesně. By to byla Tegelka, Andrea Tegelka Kalivodka. Tak to je taková česká rychlovka, ale tohle to je takový, ne zase... Perní diva, proč by neměla? A že jste ho dala doprostřed, že jste ho nedala za pomlčku. Andrea Kalivodová, pomlčka Tugel. Ne, mně se to, tak instinkt, takhle se mi to líbilo víc. To je takový hezký. Je. Bizet, Weber, Schönberg, Bernstein. Svět, který mi je odepřený. Moje nej, a to jsou vaše nejoblíbenější. Přesně, ano, přesně. Musím říct, že teda ten program, krásný program, moc ráda ho zpívám a je to hezký, takový ty životní zkušenosti, když pak máte tu rodinu, ty děti dvě, tak zase má to úplně v tak sobě. Já dětem toho moc nenaspívám. V sobě něco spíš to jiného. Spíš to a je to... Jako. Ale jako umělecký přednes jenom. Parlando při nejlepší. No a prosím vás, váš pan Choď má zálibu v opeře, jo? Poznali jste se na opeře? No, zálibu v opeře, to bych úplně takhle neřekla. Ne, to je divný, ne? On je úplný opak mě. Takže on jako na operu, že by si předtím chodil někde, to si nechodil. To streamoval někde, jako... ne. To ne. Objevil až s vámi, jo? Až se mnou, přesně. Ale o to asi šťastnější. To říkala Spartan fotbalista, že jo, takže tak my se tak doplňujeme, on mi ukázal ty jiné rozměry, že jo? Ten vlajky. Jiný svět, úplně... Trošku zase... vadí, že vždycky, když se otočíte na Miloše, tak se tak jako rozzáříte. Ne, to není pravda. A se mnou mluvíte tak jako věcně, ne. Mi ukázal ty.
takový hnusný pocit, ale ne, já jsem na to zvyklý celkem. Ne, to je od té doby, co spolu zpíváme, no. No, asi. Jste, no. Protože jste po mně řekli, že jsem panovačná, tak já teďka mám strach, co mi zase řeknete. Ne, já jsem vyjádřil podezření, takový tak typologicky velmi pevná žena, operní pěvkyně, to je určitá síla, výkon, obdiv, květiny, že jo, to je ohromný množství. A je velká žárlivost, je to se ví, operní pěvci i pěvkyně. Ono se říká, že ptáci jsou taky hrozně žárliví, to je neuvěřený, ale že to nějak souvisí se zpěvem. Že zpěv, a to víte, že se zabil nějaký, že jo, operní pěvec druhýho. Je tam tohleto. Žárlivost a rivalita, myslíte? No, taková, no, umělecká intriky. Žárlivost. No, ne, to, no, no, no. No, heleďte, to je právě... To k té opeře skutečně patří, no. Ale v tomhle tom já jsem jako docela divná, protože já velmi ráda přijdu do divadla a neskutečně ráda koukám na ty holky, které to opravdu umí. Tak přijdu třeba do Státní opery, do Národního divadla se podívat na Traviatu. Teď byla úžasná Jenufa v Národním divadle. Teď byla Káťa Kabanová a mě se to strašně líbí. Když se můžu dívat na... Ale opravdu, teďka jako mluvím... No já vám to věřím, vážně, tak proč byste si to vymýšlela? Že to mě moc baví, inspiruje a líbí se mi, když má někdo sen a jde za tím a dává do toho právě, vy jste řekl velmi správně, opravdu, když člověk zpívá operu, tak ke konci skutečně umírá, no. Protože to je o život a možná někdy tou radostí, že to má za sebou, někdy zase ty emoce jsou tak silné a opravdové a to umí jenom opera. O tom to je. A mě naopak, já jsem prostě, jak říkám, možná divná, ale já neskutečně fandím těm holkám, které teď to máme úžasnou Alžbětu Poláčkovou, vynikající Káťu, dělala i perfektní Jenufu, Jana Sibera, Traviata, výborná, takže mě to baví se na ty holky dívat. A baví mě, když vidím, že to tam žije, že to prostě je to přesně to představení, který prostě má ten šmrnc, má ty koule, protože... No, takový opera... oblíbený operní výraz, jsem si všiml. Nevím, ale to s tím souvisí, ale... že to má ten... To má mít. Někdy to má drive, někdy to může být i trošku malinko, jo, jak se říká, prostě někdy se daří lépe, někdy ano. Je to normální, prostě nejsme stroje, nejsme žádní supermani a mě naopak baví se na to koukat. No. My se na to tak hezky díváme, takže to bude ještě lepší. No ale 20 let třeba. To no, takže já jsem si teď i dala, teď mě čekají takový pěkný půlkulatý narozeniny v listopadu, tak jsem si nadělala takové turné, které se jmenuje Carmen a jiné lásky. A strašně moc mě to baví, protože to jsou koncerty v kostelích, na zámcích, synagogách a je to nádherný, protože mi to dělá hrozně moc dobře. Zjistila jsem, že mi fakt dělá dobře takhle být v tom divadle, pak se třeba s těma lidma potkat, popovídat si, podepsat jim to CDčko a takhle opravdu velmi autenticky po tom výkonu být s těma lidma. To je potom covidu a teď to říkám s velkou pokorou, jo, protože já jsem teď ty koncerty měla opravdu vyprodané, moc si toho vážím a tím já jsem taky tváří Středočeského kraje, mám to tam hrozně ráda, mám to tam opravdu ráda psáry. Já jsem zatím jsou tady bez dneska Fialkovi prý, tak zdravím. Já jsem zatím bez krajů. Jo. Já jsem z Radotína. To ti Radotín poděkuje zítra. A prostě teď třeba... A vy jste tvář Středočeského kraje? Ano, já nevěděl, ano. Že kraje mají tváře u nás. No to se tak stalo taky v tom covidu. Nevíte, kdo má jižní Čechy? V tom covidu, to nevím. Ale Čechy mě jaký zajímá. Představte si krásný koncert. A můžete zpívat i v jiných krajích. Ano, můžu. A vyprodaný krásný koncert, že se tam do toho kostela až 20 lidí nedostalo. No to je, byli tak... před tím kostelem tam stáli. Ale to je právě. To je dojemný a je to opravdu ale to je krásný a Češi potom, hodně chodí do divadla a čtou knížky. To je krásný. Je určitě. Češi jsou kulturní. Určitě. Dostáváte pořád tolik kytek v opeře? Dostávám. Jo. To jsou krámy, co oni dostávají. Obchody květin. Jako, oni dospívají, oni je zavalejí květinama. Tam by se lahve. No, tam by se vyplatilo se tam zastavit a odebrat, protože to se nedá pobrat často. Že? A ta diva to vždycky drží a dává najevo, že už to nemá kam dát. Jo? No vidíte, 2 roky teď byl covid, no. Takže my jsme se naučili spoustu krásných nových věcí, digitalizace Spotify, streamovali jsme koncerty, dělali jsme třeba krásný koncert s firmou Bosch,
přenášeli jsme koncert opravdu do celého světa, takže jsem se spoustu těch technikálí naučila. Protože víš, jak ty si o tom hezky mluvil. Já tady můžu jenom počkat. Jo. Ne, jak ty jsi říkal, že... Ne, to si to vypovídejte. Ty ve spáčku uklidni Instagram se. Taky. Ne, tak vlastně nebylo to, že to nebylo reálné. No to je jedno, ty květiny. Honzo, já jenom, já vždycky, já jsem strašně toužil vždycky, když jsme ještě vystupovali, dostat taky květiny. A v době, kdy ještě byli Lunetic, a potkali jsme se někde, tak oni dostávali ty plyšáky a nám z nějakého důvodu nosili flašky slivovice. Vždycky, pojď sem, tady to má, máme si spolu. A já si říkám, co kdyby jsme za tu naši kumštířskou prostě duši, co jsme dělali za art, tak prostě, že nedostaneme taky květinu. Ne, ale tak já jsem snad, no květinu jsem asi někde dostal, ale nevím, nepamatuju si to, ale ne, tak u té opery je to jako tradice, zvyklost. Ono taky, když takhle zpíváš, tak si to zaslouží hodně květin, že jo. Člověk zpíváš jako život. Že na konci je těch kytek opravdu jak na pohřbu někdy, no. A když jste mluvil o té rivalitě a o tom žárlení, tak samozřejmě v tom divadle, tam jako každý je tak trošku nahraditelný. A co si budeme povídat vůbec všeobecně? Každý to se člověk, říká, to je jedno možná výjima Honzy Krause. No to se chtěl říct. Jo. To je oblíbený český pořekadlo, že každý je nahraditelný. A on to je ty rána ano, taky. Ale já na to vždycky říkám, hele, já můžu hrát místo Jágra. Můžu. Jo, jo, ale jo. Bude to o fous horšího. Jasně, jasně. Ale rozumíte, jak to myslím? No. Jo, v tom divadle samozřejmě, a mělo by to být i takhle v pořádku, že byste si měli říct, hele, tak já si to trošku srovnám v hlavě, kolik mi bude, jo, 45, tak abych jako nebyla trapná, tohle to dělat, tohle nedělat, tohle ještě dělat, promyslet si to, trošku jako v tom. No, to já dělám furt. Jo, no tak. Ráno takže... říkám, takže dneska je ti tolik, takže a pak si jdu rovnou lehnout. Takže mě teď třeba velmi zajímá, protože já jsem si říkala, některé věci si trošku jako přehodím, teď mě čekají ty narozeniny, udělám si turné, udělám tamto, udělám si ještě, teď budu točit dva klipy a přece jenom... Můžete tam dát i to do hajzlu? Jo, ne, to ne, to nemůžu. No takový překvapený bonbon pro diváka. On bude v italštině, ten klip, víte, takže... 300 nahejch, jo? 300 nahejch. To už možná odletí někdy, ne? Zatím nejsou studie. Ne, počkejte, 300 lidí tam se vytopí teda na těch tak, 80 ano. stupňů. 90 je takový optimál, jako hýbe se to tak i tak. Každý, co tam dělá, oni všichni sedí a čekají tam, ano, se spotí. Jako lidi v kostele čekají, co se stane. No a pak je tam těch... sauner, jako, který je jako v podstatě připravený, má svoje divadlo, divadelné představení. Já jsem teda v podstatě dělal ano. O Hamletovi. Vy jste dělal Hamleta v sauně? Ano. A jako celýho nebo jenom úryvky? 15 minut. 15 minut. A měl jste tam tu scénu s lepkou být, či nebýt? Ne tak. Jo? Jste to pak hodil tu lepku na kamna, ne? Radši ne, je to přece jen plastový a kdyby se to nám rozpustilo, tak, tak to by bylo ještě horší. No, a vy jste dělal Hamleta? No jako spíš ne, že Hamleta, ale to byla taková pěkná pointa. Já jsem dělal takové téma, on se to volal Za scénou. Jak za se scénou. Cítí herec za scénou? Vy máte úplně takovýhle výjevy tam. A pardon, a kolik tam třeba je diváků? To je v tom... V 300. To je v té velké sauně. Ne tak. Tak to je vlastně jako takové divadlo, jenom je přetopený. Ano. Když jste si tohle to celé tak... jako zavřeli, dali si do prostřed kamna, tak máte klimašku, obří... No. Zacpeme otvory a máme to. Pěkně, no. Doplavek, no, doplavek, do prostěradla můžete se saunovat. Jo, jo. 300 je hodně. Ne, myslím si. No, je to hodně, no. Tak ne, určitou chvíli to jde, ale když se to protahuje, tak jako... Určitě ano. Ať to máme zase, mám si vzít tu čepici na... Můžete, můžete. Já si vezmu nějaké propriety. Musím vás, Andreo, klid, je to jako... To jsou kolegové, oni nespívají, ale dělá Hamleta, pan kolega, jo. Tak, pojďte sem. Proč jste si vzal ty kytky? Jo, to jsou to... My tam budeme mít jednu kameru, jo? Ano. Aby lidi viděli, tak něco smrdí už teď, to je odtamtud. No jasně, to je příroda. To je příroda, tomu jasně říkáte tak. Aha, něco no. Jako benzín, ale příroda, jo. No, no a já vám budu dělat takovou hezkou masaž, hej, nedotykovou, aby se nezaprasil, no. Klidně no teď... na břicho a podobně, pak i na záda, ani nevíte, kde vás ne, lehám. Teď nějakej úryvek jako... Dobrý den, já se jmenuji Robert, dneska vás budu provázet tímhletím metličkovým saunováním, máme tu vůni třešně, tohle jinak třešeň už není živá, ale
Má velmi krásné funkce na tělo, omladzuje tak o 10 let. Mám desítku to dělá. Ano, proto byste měl začít chodit do sauny. Tak to já odsud rovnou půjdu na volejbal, no. Po volejbalu je sauna vždycky dobrá, protože se člověk spotí. Ano. No a tahle ta procedura, pokud procedura, může trvat i hodinu. Hej? Ježi, je lepší nesedět, když ležíte na židli, jste zádami nahoru, zadek venku, nohy tam, hlava tady, zabořena jak promiňte, masáži. Promiňte, jste říkal zadek venku, kde bych ho mohl mít jinde? Mohli byste ho mít zakryté prostěradlem. Jo, takhle, že by, jo. No, takže je jako, lepší, já to říkáte je lepší, všema, pak to líp větra. Jako, říkáte všema, či dej zadky ven, jo. Kdo chce, je to zase na dobrovolnosti. No, to je to, čeho jsem se obával, no, ale tak nevadí. No a já vás pak začnu jako takhle hezky masírovat, ano, to jsou různé ale pohyby. Ale trošku třeba toho Hamleta nebo něco, trošku kousek. No tak být či nebýt. Jo, byste to vzal takhle rovnou jako švíru. Ano, ano, ano. Já když jsem přišel do sauny jako na toho Hamleta, tak jsem jako se postavil takhle elegantně, měl jsem tu lepku, dokonce se z té hlavy kouřilo. No vy jste si to scénicky pojednal, tak? Ano, ano. A to byl jako lepka, kterou jste si někde objednal, nebo někdo, kdo k vám chodil na saunování? Lepku, kterou jsem si objednal z internetu, bylo to plastový, speciálně jo. Připravený, s tím, že svítilo oči, aby to dávalo jo, efekt. Jo. Jo, bylo a tam co tak... lidi, co lidi? Co jo, lidi? Ty byli nadšený. Jo. No, byli to Poláci. Tak... Prděli blahem, ne? No, aký bilet. Byli z toho nadšený, pak jsem začal scénu být či nebýt, bohužel jsem to dělal v angličtině. Jo, no, teď jsem to už všechno zapomněl, možná. To be or not to be. Or not to be. Hej, a tam byla jo. Taková začátečná scéna. Tak tam herecky scén. Je ještě prostor s tím pracovat. No jo, nejsem herec, já to spíš budu jako improvizaci. Jste metličkář, že jo? No, zametač. No dobře, tak protože člověk sám od sebe někdy má dobrou náladu, tak si tak jako žije naplno, anebo mu, nebo vám někdo řekne něco, co vás rozradostní, a nekecej, tak... Si jako tak uděláte, ale je to takový přirozený vzedmutí v koupelně. Jenom, no to že? Je první krok jako k tomu být úspěšný no. Sauner, hej? Aspoň to zkusit. No, no. Když to pak už člověk vidí a zkusí si to, tak se mu to možná zalíbí, možná ne. No tak vy jste mistr světa, kdy to bylo? V srpnu, ne, počkej, září, srp, září. Jo, vy máte problém s českým měsícem. Nepovídejte. To jsme udělali právě celému světu navzdory tohle. Já to 100% chápu. September. September. Čili ano, září. Takže září. Tak já září jsem nebyl schopný dát dohromady, vy jste musel říct september. Je to jednodušší, no, víc mezinárodný. No, ale my máme svoje, máme všechno svoje. No, vy jste a... snad výměnčí. Ne, ale takže v září jste to vyhrál, to bylo poprvé? Ano, poprvé. Poprvé. Poprvé nejlepší. A kolik bylo závodníků tam? 32. 30, to je hodně. No, nebo možná víc, ale přesně si to už nepamatuju. Jo. 32, takže vy jste mistr světa a příští rok zase pojedete. Ano, chci to zkusit znova. A už se stalo, že to někdo vyhrál dvakrát? Ano, máme jednoho trojnásobného mistra. A kdo to je? To je z Holandska. Jo. Rob Kaiser se jmenuje, je to taky trošičku jako pán sauny. Takový guru, jo, trošku. Ano, přesně tak, takový větší guru. No a uvidíme, jestli ho dokáže člověk překonat. Prosím vás, teď je ohromně oblíbený. Řekněte lidem, jaký dělají největší chyby při saunování. Nosíte plavky do sauny. No vůbec. To je největší chyba, hej? Jo. Žádné plavky, vždycky textilie, kilty, osušky, podkládat se. A proč vůbec jako kilty, osušky? No tak jestli chtějí, můžou tam chodit i nahaty. No. No ale třeba se vždy podkládat pod to dřevo, aby byl v podstatě ten pot se nedotýkal těch dřevěných lavic. No. No. A tam někdy kape horká voda taky a tak? Na hlavu? No. Ne. Tam všude je vedro a ještě tam přikapává někde. To je pára. To je pára. To není to pára. Voda. Pára. A někdy je v té samě pára. No. No všude. Můžu se na něco zeptat? Mě to fakt hodně zajímá, jestli to je možný. Já chodím, já jsem to teď počítal, jak tady byla ta prezentace v tom stánu. 33 let chodím do sauny. A ten saunář, který tam je od začátku, nikdy nám takovýhle taneček neudělal, ale vždycky chce po mně 5 kilo. A to tak 5 kilo si jenom vezme, anebo... tak to dělám asi něco špatně. No to tak je, no pozor, tohle není tak stará disciplína, že jo? Není, není, je to jako na velkém zostupu nahoru, no, že to ty novinka. Lidi chtějí. Hned v pondělí to tam navrhnu. Ten váš ani neví a řekni mu, jestli nechceš dělat divadlo, já sem přestanu chodit. Přesně tak. A 5 kilo je s tím, že tady bude aspoň nějaká balada nebo něco. Tak.
Neučte se Hamleta, něco jednoduššího. No, něco jednoduššího, ale za 5 kilo aspoň recitace. Jakou parádu s Žinkou aspoň. No, nebo něco. Dokonce se dá i cvičit v sauně. Jako jsem zažil takové ceremonie, kde tam cvičili jogu. Jo. Mm. A vy to trénujete takhle? Si v ano, ano, jo. Pracuji v podstatě v wellness, kde jsem jako ten trenér, hej, těch nových hvězd. Jsem dostal takovou hezkou pozici. Nových hvězd? No, jako mladých saunérů, kteří by se to chtěli jako naučit. Co jako sauneři? Ano. Co vedou saunování? Ano. No, sauner je člověk, který přijde do sauny a dělá tanečky. A můžu mu říct, už nám to stačilo, můžeš odejít? Ne. Když si tančit jinam? Až dokončí hudba, tak tedy odchází. Ale že já bych kdybyste, řekl, hele, kdyby to bylo moc, tak klidně můžete odejít. Říct, hele, nám to stačilo. Nedržíme vás tam na silu. Tu mazurku už nedělej. A... Ale vaše partnerka taky dělá saunerku, ne? Ano. Čili byste takový saunerský pár? Ano. A co ona dělá? Taky saunerku jako vy? Ano, dělá saunerku. A to mě bavilo víc asi divadlo vodní. Takovéhle divadla jsou jenom soukromé doma. No, tak dělá divadlo taky, ne? Ano, dělá divadlo. No, já bych řekl, když by mi řekli, chcete saunera nebo saunerku na divadlo, řeknu asi saunerku. No, tak to je jasný, je to, no. Jako to se příští nebudu. No. To taky zkusím navrhnout mimo jiné. Pardon, a co má vaše paní v repertoáru? Tak jenom... Divadlo, alebo no, také no, něco? Divadlo, no, divadlo. Madame Curie dělala. Ale to mě blízký. Madame Curie, no, vědkyně. Mě jako jí baví takovéhle vědecké témata. Ne, to bych si jako asi s ní rozuměl. Uznání. Já jsem měl jako například... Můžete určitě. A může to být i zajímavý, jak to ručníkem vyjádřit, tu Curie? No, to podstatné se nevyjadřuje ručníkem. Ne? Ne, ten příběh se může buď převyprávět, dělat pantonymicky, nebo dělat nějaké kouzla, jako například chemii přímo v sauně. Jo, tam je dostatek prost... No jasně. Tam dělá malinký pokusíky. Jasně jako. Tak. A tak to nevím zase. Dělá pokusíky a pak dělá tím ručníkem. Pardon, mluví u toho polsky, protože ona byla sklodovská? Anglicky, všechno je to anglicky, je to v podstatě jako mezinárodní. To mě nezajímá, kdyby to bylo v polštině. No, tak jako... Tě, ty chceš polskou jako polský? No tak Madame Curie sklodovská. Já vím, ale ty jako trváš na tom, že když je Madame Curie, že to chce polsky. No, aby to teda už jako... Aby to bylo jako... Aby to zařezávalo. Tak, jo, jo. Tak ono stačilo, že když se to dělo v Polsku, tak mělo jako hodně velkou protekci, že dělá jako polskou vědkyni. Jo, jo, takhle. Že Poláci jako měli rádi, měl tam lepší atmosféru, víc hluku a podobně. No bohužel mávala v 10 ráno a... Mávala v 10 ráno? Ano. Co to znamená mávala v 10 ráno? No jako těch saunamistrů je hodně, program je naplněný, takže se začíná už v 8 ráno. Takže ve 4 ráno vstát a v 8 jedete do sauny. To už nedám. A vy tomu říkáte mávala? Mávat, jako mávat ručníkem. No, no jakože no. Mávala už v 8. Ano. Jako, že už... Dělala ceremoniál v 8. Že už vystupovala, jako. Přesně tak.